Prošli stejnými školami, mají stejné zkušenosti i stejné zázemí z KGB, a to ideové i z hlediska praktik, řekl na adresu lidí, které si Putin vytahl k sobě do důležitých pozic. Patrušev, Naryškin, Bortnikov, šéfové vnější rozvědky nebo ruské tajné služby FSB. A tuto kliku, která je tmelená zkušenostmi z tajných služeb, Putin využívá k tomu, aby stále posiloval nebo udržoval moc. Konec citace. Začíná Osobnost Plus s politickým geografem z Univerzity Karlovy Liborem Jelenem. Vítejte, dobrý den. Dobré dopoledne, vám je posluchačům. A hezký den v Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak ti Putinovi přátelé a kolegové, o kterých jsem mluvila v tom úvodu, jsou to stále ti, kteří drží toho Putina nejvíc. Jinými slovy, je to ta nejsilnější klika, která je tam na podporu Putina. Určitě patří mezi ty nejvlivnější v rámci té hierarchie moci a struktury té vrchušky, tak oni patří těm nejspolehlivějším. Konec konců, už jsme o tom mluvili minule, tak je to ta společná minulost, jsou to určité praktiky, které oni vyznávají, podobné názory na to, jak má být formován stát. Takže berme to tak, že skutečně to jsou lidé, kteří drží Putina v rámci toho systému stále v určitém bezpečí. Do jaké míry... Pardon, že vám do toho vstupu, ale to bude do té chvíle, než některý z nich bude mít vyšší ambice, že? To je pravda. Na stranu druhou, ono vlastně v těchto složkách je to platí tak, že kdo selže nebo kdo zradí, tak zaplatí za to životem. A jsou to tu různí přeběhlíci, kteří měli i za to, že třeba na západě budou v bezpečí a jak si ty tajné služby tam dostihly. Takže tohle všichni oni mají dobře vědomí, že kdyby jeden zradil, tak ty ostatní teda se jako pomstí, tak nemyslím si, že by vlastně k tomuhle docházelo. Myslím, ta míra loyalty v tomhle systému těch tajných služeb ruských, tak je poměrně vysoká. Obrovská. Vy jste, když jsme spolu mluvili naposledy, tak o tom Patruševovi, což je mimochodem tajemník bezpečnostní rady, řekl, že je téměř nejděsivější z těch nejbližších spolupracovníků Putina. Víme něco o tom, jaké jsou jeho současné rady Putinovi, protože on stál u Krymu 2014, on stál u zahájení té invaze na Ukrajinu, říkám to dobře. Tak co chtějí teď? Nevím, nemůžu přímo citovat, jaké rady dává jaké rady dal třeba včera, předevčírem, nicméně, když jsem projížděl RIA Novosti, tak Patruševa je stále plno všude. On má poměrně vysokou funkci v rámci té rady, bezpečnostní rady Ruské federace. On je tajemníkem, což znamená, to je taková ta... Nad ním je jenom Putin. Putin a možná na podobné úrovni ještě Medvěděv, jakožto zástupce, ale skutečně on patří opravdu k té špičce. A mně připadá, on vlastně funguje i taková jako zástupce nebo stínový ministr zahraničí. On má jako hodně v gesci zahraniční politiku a hodně se stýká třeba i se zahraničními návštěvami, poměrně vysokopostavenými, takže myslím, že má opravdu velký vliv na formování ruské zahraniční politiky. Třeba s Hamásem mě napadlo. Například s Hamásem. Jasně, ale k tomu se dostaneme. Ale myslíte si, pane Jelene, že tak jak jednu dobu v průběhu téhle agresivní války Ruska proti Ukrajině, se cítil nebo byl komentován Putin jako zesláblý, on na tom taky nebyl zdravotně dobře a působilo to tak, že opravdu je téměř na odchodu. To už teď nepůsobí, co? Je možný, že se média upnula k jiným tématům, než Putinově zdraví, nebo už je to přestalo bavit. Já osobně jsem tomuto nikdy moc nepřikládal váhu.
Ono opravdu ty interní informace o jeho zdraví jsou často spekulacemi, někdy až na hranici nějakých konspirací a skutečný stav tedy Putina nikdy nebyl úplně odhalen a nevíme ani dnes, takže ono... Ale pardon, že do toho vstupuji, ale přece běžně mluvili znalci Ruska o tom, jak pevnou má pozici uvnitř toho systému, který si v podstatě sám postavil. Takže jak pevnou má tu pozici dnes? Pořád je to prostě bezlimitní loajalita nebo je tam něco jiného? Je. Já bych řekl, i možná bude posilovat. Příští rok se konají prezidentské volby, což může být v případě Putina samozřejmě jako formalita, ale on si stejně hlídá tu pozici, aby nevyvstávali žádní potenciální protivníci, ti, kteří ohrožují jeho pozici, i třeba nepatrně. Viděli jsme, jak dopadl šéf Wagnerovců a řada dalších. Jasně. Takže já skutečně mám za to, že stále jeho pozice v rámci toho systému je naprosto jako pevná. No. A zesílila znatelně poté, co vypukl ten konflikt na Blízkém východě, respektive poté, co Hamas učinil teroristický útok na Izrael? Je to těžko měřitelný ve smyslu, jestli silnější, slabší, tam nemáme žádný indikátor. No ale že mu to prospělo? To bezesporu. Merme to tak, že jakýkoliv konflikt, kde svět je rozdělen, tak Putinovi vyhovuje. Je to vlastně součást taktiky Ruska v rámci jeho geopolitiky rozdělovat ten svět, využívat ty slabiny jaksi ostatních, názorové rozdíly. A to je to, v čem Rusko a Sovětský svaz předtím vždycky vynikali. Takže ano, i tento konflikt posílil jeho pozici. To je naprosto... No, co je zajímavé ve vztahu k Rusku na tomhle konfliktu, podle mého názoru, je to, že on už ztratil veškeré skrupule Putin a prostě už se naplno přátelí s Íránem, což kolem něj dřív našlapovalo patrně. Je to tak? Já si myslím, že i dřív ten vztah je podle mě pořád podobný. On Írán jakožto regionální velmoc je vědom samozřejmě toho, že Rusko může v tuto dobu více využívat. To je jasný a takže možná ty vztahy se upevnily po tom loňském roce, po tom únoru, možná už od roku 2014. Nicméně ta osa, ta geopolitická osa Rusko-Írán, tak ta se buduje dlouhodobě. Oni jsou to v podstatě jakoby dva vyvrhelové, jaksi v tom mezinárodním společenství v tuhle chvíli a ty vždycky drží při sobě. Já si myslím ale na druhou stranu, že to je vlastně jediný, co mají společné. Jo? Tam nejsou žádné ideové překryvy. Odpor k západu by je mohl spojit. To je, to říkám, tak, to je přesně ono, jo? Ale když se pojáme na nějaké kulturní podobnosti, jo? Nebo na Pak ty drony mají společné. Ano, jistě. Jo. Takže to je to, co oběma zemím v tuhle chvíli, oběma těm režimům jo, vyhovuje. Slabozápadu, válka, která se vede, kde je Západ nějakým způsobem zúčastněný, tak to je to, co oběma těm státům jako prospívá. Víte, že jste řekl, jak ti dva vyvrhlové, Irán, Rusko, spolu drží, ale nejde z toho prostě obří riziko pro okolní svět, když se spojí takové dva státy evidentně schopné čehokoliv. No, je to obrovské riziko a to nejsou tyto dva státy. Mezi ty vyvrhely můžeme počítat Severní Koreu, mezi vyvrhely můžeme počítat pořád syrský režim Šara Asada. Konec konců Čína má též nějaké ambice, nevím, jestli můžeme požívat za vyvrhala v tuhle chvíli, ale mají společné cíle. Jasně, ale já jsem mluvila o tom přímém napojení nebo spojení v současnosti, jinak kdybychom sečetli všechny vyvrhele světa, tak určitě, ale tihle dva spolu velmi kamarádi. Kamarádi a já to právě, proč zmiňuji ty ostatní státy, oni využívají čím dál víc právě toho neklidu, který se děje teďkonc v různých regionech. Ať už je to Ukrajina, ať už je to Blízký východ a řekl bych, že ty vazby se jako více posilují v tuto chvíli. Když jste zmínil, pane Jelene, jak vyvrhelům pomáhá, ať je válka kdekoliv a rozdělený svět, tak jistě nejsem první, koho napadá, jestli Rusko mohlo mít
prsty v té válce, v tom konfliktu na Blízkém východě. Samozřejmě ne přímo, ale jestli mohlo tahat za nějaké nitky, které to tam alespoň podpořily. Tak to bych se asi pustil do opravdu velkých spekulacích a obávám se, že pokud nějaké nitky byly, tak je asi nikdy přímo neodhalíme. Ale co je důležitý, Rusko v tomto konfliktu, a to dlouhodobě, ten konflikt mezi Izraelem a Palestinou trvá od roku 1948 a Rusko v něm vždycky se angažovalo. A co je potřeba vědět, tak až na první rok, kdy Sovětský svaz teda ještě hlasoval v rámci Rady bezpečnosti pro vznik Izraele, tak v následujících letech vždy byl oporou Palestinců. No, to je podpora vojenská, finanční, organizace pro osvobození Palestiny, Yasser Arafat a tak dále. To znamená, tady vidíme určitý kontinuum toho vlivu Sovětského svazu a nyní Ruska v této oblasti. Možná by stálo za to připomenutí, proč ten počátek měl podporu Izrael od Ruska, protože Rusko v té době doufalo, že Izrael bude stavěn na komunistickém základě. Byly tam nějaké, nevyšlo. Je to tak, naivní jasně, představy. Jistě, jasně. No. Řekněte mi, jinak totiž Rusko je velmi zkušený ekvilibrista, tak je to dobře, na té světové politické scéně. Vy neznáte příběh, nebo příklad spíš, toho, že by Rusko přitopilo pod nějakým kotlem, aniž by si samo umazalo ruce? To je... Víte, co myslím? Hezky řečeno. Podívejte, to jsou vlastně proxy války už během studené války, jo, kde Sovětský svaz se snažil využívat, ať už vlastně při dekolonizaci Afriky, Asie, vlastně ty slabosti těch států a podporoval vždy jednu z těch, řekněme, soupeřících stran klanů, to je jedno podle toho, o jakou zemi se jednalo. A můžeme zmínit Vietnam, třeba vietnamskou válku, kde oni podporovali komunisty, aniž by sami o tom nějak ztratili. A jinak, co se týká, když jsme jako do současnosti, tak samozřejmě ta podpora vlastně v různých válek v Africe, ale ono to je vlastně i v rámci vlastně toho, my mluvíme třeba i o hybridních válkách, jo, to je vlastně o nějakých... Tak tam o těch zásazích Ruska víme samozřejmě. Jo, to znamená do amerických voleb, jo, podpora hnutí žlutých vest ve Francii a tak dále. Takže tady skutečně těch možností nebo příkladů, kdy oni zasáhli, aniž by to... oni to klidně přiznají, ale tady třeba v případě těch evropských nějakých událostí, tak oni stále to dávají ruce pryč, ale my ty důkazy už dneska vlastně známe a víme, takže ty nitky tady skutečně vedou. Jako já jsem vlastně právě chtěla říct, že přece vůbec nehraje roli, jestli Rusko od něčeho dává nebo nedává ruce pryč. Ale víte, jenom jsem si říkala, jestliže už se částečně ukázalo to spojení Ruska třeba s antisemitismem ve Francii, tak co z toho vlastně má zrovna u tady toho, u těch propalestinských demonstrací a antisemitských projevů v západní Evropě, ty přece nepovedou k ničemu jinému, jakože už vedou, jako k zpřísnění imigrační politiky. A to jde zase proti zájmům Ruska, že? No, tak já bych možná začal tím, co z toho má. Já bych obecně řekl, že ruská společnost je inherentně antisemická. To už od minulého století víme protokoly sionských mudrců a tak dále. Že tady ty nitky tahají dále a dosahají dále. A já bych řekl, že ona vlastně ten antisemitismus je takovým určitým diskurzem. Jo, vlastně v rámci ruské politické kultury, znamená projevuje se možná někdy skrytě, někdy více otevřeně v rámci určitých politik, ať už vůči Izraeli, nebo i vůči třeba určitým diasporám v rámci třeba Evropy. A jestli argumentujete, jestli jim vyhovuje nebo nevyhovuje to, co se děje teď, nyní v Evropě. Já bych vlastně řekl, že to je ta snaha rozdělovat evropskou společnost. Ono skutečně i cílem třeba konkrétně toho Hamásu nebyl jenom ten samotný teror, který oni provedli v Izraeli, ale to byla i snaha vlastně přenést
přenést ten problém dále. Jo? To jest vyvolat to pnutí, jo, ve společnosti. To se jim celkem zdařilo. A to se jim velmi zdařilo. A vlastně Rusko nedělá nic jiného, než když vlastně jenom dál teda přikládá jaksi pod kotel a snaží se vlastně využívat. Já vím, ale já jsem v souvislosti s tím případným zpřísněním migračních politik, který už oznámilo to Německo, že k tomu sahne, i Francie, že k tomu sahne, tak to je vlastně, to jim jakoby poškodí ten kanál dlouhodobého ničení Evropy. Víte, jak to myslím? Že prostě najednou jim zavřou tyhle dveře a v boji proti západu a kapitalismu a všemu budou mít jedny dveře zavřené, ne? Já si nemyslím zase, že ty dveře budou úplně jako zabouchnuté a zamčené. Jo? Takže tady no ne, stále tady je, máte pravdu, viz poslední volby v Nizozemsku, víme vlastně o tom o Francii a víme o dalších případech, kde už se proměňuje imigrační politika, ale to neznamená, že prostě ty dveře do Evropy zůstanou zavřené. A nemluvím ještě o jedné věci, tady samozřejmě jedna, ta situace o, řekněme, té migraci oficiální, kterou my máme podchycenou, známe nějaké počty, statistiky, a druhá věc je nelegální migrace. A tady bych třeba připomněl to, co se stále děje. To jest, že Rusko stále provozuje cestovní kanceláře, které lifrují v imigranty z Iráku, z Afghánistánu k hranicím Schengenu, respektive Evropské unii, a snaží se stále tady jako provokovat tu politiku, nebo respektive tu situaci na té vnější hranici, na což samozřejmě zase opět musí reagovat nějakým způsobem Evropská unie. Oni to opět využívají jako argument toho, jak my jsme nehumánní, jak si nepouštíme ty migranty dovnitř. Takže já myslím, že tohle je téma, který ještě bude hodně dlouho rezonovat vlastně a bude stále využíváno v rámci ruské politiky. Co je to za hru, kterou rozehrál Putin po tom teroristickém útoku s Izraelem? Ptám se proto, že přestože tedy Izrael nebyl spojenec číslo jedna pro Rusko, ale pořád drželi vlastně trochu nadstandardní vztahy spolu. A co vedlo Putina k tomu, aby řekl, chlapci, už ne? No, jestli je to ta inklinace k Iránu, což nejde dohromady potom Izrael i Irán, tak co to je? Já si myslím, je to o diskuzi. Jo? Já myslím, že těch faktorů tam bude více. Otázka je i, do jaké míry bylo nějaké to spojenectví nebo partnerství nebo nějaké vztahy, jaké byly, do jaké míry byly stabilní už předtím. Jo, tam samozřejmě ano, od roku 90, respektive od konce studené války, Izrael byl s Ruskem v relativně přátelských vztazích, hodně to utužovala ruská emigrace do Izraele, početná diaspora, která čítá přes více jak milion imigrantů, kteří jsou politicky aktivní, to znamená, máme tam i politickou stranu, která je v parlamentu a která se stala součástí i izraelských vlád, takže to je samozřejmě jedna věc, která pojí a na které mohly být stavěny, jo, ty vztahy mezi Izraelem a Ruskem. Na stranu druhou, já si myslím, že tam stále vlastně ty vztahy byly, jo, více takové jako možná pragmatické nebo postavené jako spíš na nějakých jako nepevných ideových jako argumentech. No, jo, ideových a rozhodně ne, no. Ale viděli jsme třeba, jak kvůli tomu vztahu s Ruskem Izrael strašně dlouho váhal s dodávkami čehokoliv na Ukrajinu. No. Čili evidentně Izraeli prostě o ten vztah nějakým způsobem velmi šlo. A mě jenom zajímalo, protože není úplně jednoduché dešifrovat z toho všeho, co o tom bylo napsáno, co vlastně Rusko, protože to bylo Rusko, které vlastně vypovědělo přátelství, tak co k tomu to Rusko vedlo, že? Myslím, že ta odpověď bude ležet skutečně v té geopolitice. Znamená, oni v tuhle chvíli se přiklánějí na stranu Iránu za prvý, na stranu, řekněme,
aktérů, kteří mají za cíl zničit Izrael a hraje hru, který jako chce vytěžit asi něco nejvíce, jo, aby vlastně do budoucna... No a to by mě zajímalo, co z toho chce vytěžit. No vliv v tom regionu. Opět, viděl bych to v těch globálnějších souvislostech, jemu vyhovuje konflikt. Jemu vyhovuje konflikt, který povede Západ téhle oblasti. Izrael bude mít podporu Západu, to je jednoznačné, a podpora Západu Izraele znamená mimo jiné slabší podporu Ukrajině, protože těch zdrojů, které my máme, tak jaksi nejsou úplně bezedné. A prostě čím více bude takovýchto míst a čím ty krize budou dlouhodobější a hlubší, tím vlastně to Rusko bude jako lépe manipulovat vlastně i s těmi jednotlivými aktéry. Ale teď je evidentní, že Rusko v tom regionu výrazně posiluje, Izrael je výrazně oslaben v tuhle chvíli, jak by mohl nebýt. A když bychom se podívali v tom větším obraze, tak by mě zajímalo, jestli tady jde Rusku o to, aby mělo nějaký větší vliv, aby tam třeba biznisově mělo větší šance, anebo mu jde o něco víc. No. Prostě... Rusko a biznis, no to... Ten biznis tam šel vždycky přes oligarchy. Jo? Tak konec konců řada ruských oligarchů má izraelský pas, občanství a je jasný, že to tam ta vazba nějaká byla. Ale já myslím, že co je Rusko Ruskem od prostě Ivana Hrozného, tak jemu jde o buď územní expanzi, což v tuhle chvíli samozřejmě nepřipadá v úvahu, aby jaksi dobývali území Blízkého východu nebo jo, takzvaný ten přístup k jižním mořím, to teplým mořím, to byla vlastně jedna ze snah carů. Ale jemu bude prostě vyhovovat, když bude mít na své straně silné partnery v této oblasti, přes které bude moct uskutečňovat svůj vliv. Ty ambice Ruska skutečně být tím globálním hráčem, to jest nejenom vyvažovat jaksi roli a sílu Západu, ale vlastně dokonce ten Západ porazit, tak přes tenhle ten region, on tam vidí ten potenciál. Prostě mít tady na své straně silné partnery, s kterýma bude moc hrát svoji úlohu tady. A jestli to je Irán, jestli tam Sýrie, tak jemu bude vyhovovat slabost Izraele. Takže tam bych opravdu viděl ne nějaký ekonomický zájmy, protože on tam nemá co nabídnout. Rusko má exportně zaměřené na vývoz surovin, které ale mají v této oblasti jaksi také ty partneři. Takže, ale nemůže Rusko hrát na jakékoliv budoucí geopolitické spojenectví, myslím nejen v tom podporujeme se, ale buďme společnou silou, prostě jako... A tak dále. Rozumíte, ten okruh těch států, které by mohly říct všechny společně, vy si myslíte, že jsme vyvrhelé, my vám ukážeme. Jasný. Já se možná dostanu zpátky, k tomu jsem říkal, oni mají společného pouze to, že jsou těmi vyvrhelí a že jim nepřátelé je Západ. Ale tím to asi končí. Já si myslím, to je vždycky tak, že když máte víc vrhlů v jedné místnosti, tak dřív nebo později se začnou spolu prát a soupeřit o moc. Takže i v tomhle případě ta strana není jednotná. Tam to není o tom, že Rusko je v čele teda v jeho nějakého bloku. Nemluvíme o Číně, jo? To je, bych řekl, slabost Ruska je právě to, že tady je mnohem silnější partner na východě, který hraje mnohonásobně jako efektivnější roli a hru, teda i mimochodem na Blízkém východě. Takže, no jasně, ale zatím ne tak viditelnou. Že? Je sofistikovanější. Přesně, mnohem sofistikovanější, ale ostatně to jsem četla v jakýchsi novinách, jejichž jméno si už nevybavuju, ale líbilo se mi to. Rusko je ten vyhazovač z hospody a Čína je ten pán v obleku, který vám zkasíruje účet v bance. Že? Tak. Tak, no. Ale jenom... To je bohužel možná budoucí podoba světa. Jenom řekněte, když vidíte prostě to Rusko, jak jsme řekli, kamarádi s tím... Iránem, to znamená Hezbollahem, protože to téměř jedno je. Jaký je kamarád s Hamásem?
vůbec se nesnaží to zakrývat, tak já se jenom ptám, Rusko prostě už ztratilo veškeré skrupule? Už opravdu se spojí s kýmkoliv, jenom aby nebylo prohrávající stranou? Myslím, v tuhle chvíli Vladimír Putin hraje vabank a on opravdu je schopen udělat cokoliv, aby uspěl. A to jak na domácí scéně, tak, a to je spojeno, tak vlastně v mezinárodní politice. Protože pokud nebude úspěšný v zahraničí, nebude úspěšný doma. A jsem přesvědčen o tom skutečně, že se spojí s kýmkoliv a využije jakoukoliv slabost jaksi protivníka, aby jaksi uspěl. Když se ta kamarádí s těmi, jak bych to řekla, s tím Íránem, to stačí, myslíte si, že by existenčnímu ohrožení Izraele tleskal? To je těžká otázka. Nejsem si úplně jist, jestli by byl skutečně ochoten podpořit Irán v samotné likvidaci Izraele. Tady jsem malinko opatrnější a nejsem o tom úplně 100% přesvědčený. Mimochodem, už jenom krátce, já vím, že je to opravdu černá představa pro ten civilizovaný svět a že zatím všeobecně platí, že si vůbec takovou eventualitu nepřipouštíme, ale kdyby byl Izrael ohrožen právě na existenci, zasáhl by výrazně Západ podle vás? Myslím, že ano. Jednak mě k tomuhle přesvědčení vede i argumentace nebo postoj Spojených států. A zároveň i v Evropě si myslím stále převažují síly, které jsou vlastně proizraelské ve smyslu existence Izraele. Jo, je to ta historická zkušenost z druhé světové války. Politický geograf Libor Jelen byl dnešním hostem Osobnosti Plus. Moc děkuju. Já také děkuji. Hezký den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Techecí.